Ty jsi si prostě něco nainfikoval do hlavy, že ne, to musí být proti mně. Ani jednou jsem nešel proti tobě, ani jednou. Je to tady napsaný. No jasný. Ale šel jsi proti lidem, kteří proti tobě neměli, proti někomu, ale proti Tomášovi, tě, no, proti Peponi. Prosím tě, přišel jsi strašně pozdě, no. Vůbec ti nedochal, to je ta tvoje naivita, kterou ty vůbec nepochopíš. Jo, jo, určitě, určitě. Vůbec. To tvoje sobectví možná. No to je právě, to je moje sobectví, že jsem se začal bavit, že jsem s tebou začal dělat ty hry, protože to je to moje sobectví, to máš pravdu. To je to sobectví. Ale já jsem tady opravdu. To je to sobectví vaše dvou teďka, jak prostě, že to do hry nic, jenom vy dva prostě a nic prostě, a kašle se na... Ale protože to vidí ta Eva. Protože to vidí. Protože to vidí. Já nevím. Co říkali? A neříkej vy druhý. Ne, tak mluvěj oni, ne? No. Ty posloucháš jenom a nemluví na tebe, nemluví na tebe. Ale není jenom o tebe, už si to ale jo, je není to tady o tebe. Desetkrát. Že tady někdo mluví a tyhle ne. Strašně tomhle úplně mimo, jako. No. Já myslím, že... Ona má mikroport pod portem, no, řekla Lucka, no. Mikroport pod portem, no. Potřebujete argumenty, tak aspoň je to tady vidí ty hodiny, máte ten, no to jasný, že to vidí, jo, hele, já tohle aspoň znám. To vidí. Já už tohle znám, aspoň tady tyhle ty věci. Tady se ty věci už dělí, ještě než jsi přišel sem. No jo, no jo. No. No. Co tady já celou dobu nedělám? To nikdo nevyřešil. Nic tady nedělám celou dobu, co jsem tady, vůbec nic. Ještě, že jsi přišel ty to tady zachránit. No tak určitě jsem se sem dnes přišel smát holkám, nadávat holkám, no, urážit mám dítětem, všechny jsem pošpinil, všem jsem nadal, úplně všechny jsem pošpinil. No tak já nevím, ale no, tím, všichni jsou pro mě strašnej povl, přesně tak, no jak to říkáš. Ty mi nevyhrávají 11. No jasný, s každým se tady bavím a každým o povrhu zároveň, přesně tak. No takže se v těch se bavil. No jasný, hele podívej, tohle se nemá bavil, teď ale proč jsem se měl teďka s tebou vybavit, když no. S Luckou si se bavil, je špatná. No jasný. Všichni jsou špatný. No jasný. No, ale to jsou argumenty, které říkali před 8 lety. Něco nejlepší. Novýho. Něco novýho, prosím. Nejlepší. No. Kládko. No, tak to se akorát zhazuje, tak se trapnej, no. Tady chodí. No, já jsem to krát, že už to řekl. Jo, tak teďka víme, že on už to vlastně nepotřebuje. A ještě není ani konec hry. Ty, hry, jo, tak to chodí. Strašný. Takhle se strapni, to jsem ještě neviděl teda. Takhle se strapni. No to dále. A ještě není konec hry a už tohle mele. Jo. A ještě byl celý šťastný. Když jo? Takhle by jsem se strapni jsem nechtěl. Jsem šťastný. No. Tak proč sem chodíš, když to nepotřebuje? No tak... No, já to je jednoduchý, ne? Tady jsou lidi, co si potřebují zaplatit něco, co se potřebují někam dostat. A ty sem jdeš, a já to nepotřebuju. To jsem já ale neřekl, že to nepotřebuju, to meleš ty. No teď si to říkal, to je vteřin zpátky. Ale prosím tě, nech si to, hele, to nefunguje. Fakt ti to nefunguje. Můžou dva lidi se bavit o něčem, ale ne o ničem. No jasně. Takže už si to tak mi řekni, o čem se můžu bavit, abych náhodou neporušoval tady nějaké já jsem do tebe neril, nic jsem proti tobě nedával najevo, nedával jsem ti nějak extra něco. No tak proto říkám, že jsi nejlepší. Když jsi něco říkal argument, tak jsem prostě aj na tím mávnul rukou, jo, protože to nemělo smysl. No, ale ty tvoje mají smysl, to jsou normálně. No tak nemají moje smysl. Ne, to je Bible, to je Bible. Tak nemá, no, tak to je jedno, ale my jsme se spolu fakt nebavili, proč my jsme měli začít znovu? Teď on to stejně nestojíš, tak o co ti jde? Já ti to jenom říkám, jak to je, tak abys to věděl. Ale já nepotřebuji vědět tvoje rady. Tak já jsem sem nešel, abych byl ve Vladkolandu. No, tak to... No. Všichni to vidí, tyjo. Ten Vladkoland vymyslel no, ten tvůj kámoš Tomáš. Protože někdo na tebe něco vymyslel a to by se to nelíbilo. No, jasný. No, mě to je jedno. Lucinko, půjde zapalovat. Obleč se, Hanko.